že tady na tom vršku taky nebylo nic. Myslím jako úplně na tom horním vršku, tam se z něčeho čoudí. Je, tam jsem nechtěl. Kolem, tak, co pak tady, jo. Nějaký nářadí, oni si tam klidně střílej, ale mě to nezajímá, se tady sbírám věci, jo. No, taky se tak... Podívám se taky ještě jednou nahoru, na ten, teď jsem na té druhé věži. Třeba čistě náhodou tam taky nic nebude. No, dobrý. Tak co, tady toho mám určitě chránit zase nějaký upablba. Stejně, když toho sbírám věci. Disorderly. Now let's go to my car here and I drive you to my crib. What? My beautiful car in the ditch! I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow. Traktor. Mačkni a drž F, vystřelit kotvu na auto. No. Zaměř na traktor. A pust. Jenže mě se to odpojilo. Takhle, naměř na traktor a pust. Aha. Takhle můžu přidělat dvě věci dohromady. Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going. Dozelí. Má to ručku? Nemá. Jo, všech. Ježišmarja, si ulomím hlavu, ne? A já, ta se mi líbí, když můžu všechno demolovat. Aha. A ta ručka mi tady chybí. Tady se nějakýho pablba musím někam vozit. Když mě to začalo bavit. On ještě bude řídit, jo. No to dopadne. Co to je za krám vůbec tohleto? No, vypadá to na dupaně. No, levej aut. Neměl jsem nastoupit k němu náhodou. Asi ne. To je dobrý. Asi po nás někdo půjde. Mám takový dojem. Ještě dozadu, dozadu to nejde, jenom dopředu. Jenom zbraní. No jo. Kde je ten řidič? No,
nevím, jestli je tohle to dobrý nápad stajdu takhle. Být přišpendlený vepředu. Mám skočit hákem do toho, jo. K čemu mi to je, sakra? Mám zase nějakou blbou pistolku. Ne, furt mi to bude dávat. Už skoro mám načatýho, ono schodí dolů. Co s ním? A sakra, došly mi náboje. Můžeš střílet? Jo, můžeš. Můžeš. Schovat. Ne, já chcípnu, já chcípnu. Tak kde jste? Co tenhle tady, proč tady takhle vedle mě jede, když nemůže nic dělat? Já jsem to nestihl přečíst, co se děje. Otevři parašutis padák. Cípni, ty taky. Co ty? On tam čeká na smrt, nebo co? Já tady taky asi chcípnu. Nebo mám asi ochránit, když jsem sám... Chcípněte všichni, chcípněte! Nebudete dělat střelnici. Tohle prachy. Chci prachy. No, tak jedem, ne? Nebo... Nebudeš čekat. Proč tady čeká? No, jak s ním takhle? Nevím kam. Kde? Sakra. Zase ta ručka. Tohle projedu, ne? Ježíš, já to neprojedu. Tady zase dělá tenhle blb. Čeká na mě asi. Dobrý. Tak. Jeď. To je bordel. Jdi pryč, já tě musím nějak vytlačit. No, to nepůjde. Jak to vohnul? Podvod. No, dobře, jak pojedu s váma. Benzínka. Jeď pro boha. No už lámu ty cedule hezky, já to říkal. Já jim to sliboval.
Aha, jsem měl asi stoupnout na střechu zase, aby jsme jeli. Možná. Gengy. Zase se budu muset k nějakému přidávat, ne? Radši bych všechny roznes. Má červený sud. Věcičky na tržišti. Tam toho je. Motorka. No, tohle už je lepší. Čuk, čuk, bum, bum. No a tady mám tu myš strašně pomalou zase. Jasně, jasně, jasně. Enter. Tak. Stronghold. Hezká mapa. Tak já se podívám sem. Co je tohleto? Raketová věda. Databáze. Moc keců. Co je tohle? To jsem hledal. Ale kolečko. Teďka nemůžu ovládat mapu nebo co? Nebo je to v obráceně? Kolečkem nahoru se to oddaluje. Nebo to není v obráceně? Není? Nebo je? No nic. Takže. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Show all. No, takže já stejně půjdu sem. Jak se z toho leze? Nejdřív mu tady nechám. Nejdřív mu tady nechám pozdrav. A nic.
time to meet the criminal factions and make some new best friends. Nechci žádný friendy. Támhle jdu. Ular Boys. Podržím E. Okay, you get to know the factions real good, Rico. The Roaches are Panau's urban mob. They wear some, how'd I put it, very nice Italian suits while they cut your throat. The Reapers, well, they follow in good old Che Guevara's footsteps. For them, it's all about the land and the people. As long as it's their land and their people. Then there's the Ular Boys, a crazy jungle mob who plan to turn this island into a natural paradise. Meaning, no foreigners, no foreign goods and foreign pop music, dig? And careful, Rico. For sport, they dice traitors with their mandals. Takže mi popsal gengy a já jdu za tamhle za těma. Ty kanistry nejsou moc bezpečný. To plave. Tamhle ta bedna, ta se mi líbí. Ježíš, já furt budu, no. A má poutě. Furt budu místo ručky vyskakovat. To je nějaký bedná. Co to je? Sakra, se zbavím jediného auto, co tady bylo. Já nevylezu tenhle ten schod. To možný. Pojď sem. F. A vidíš, že to jde. Mám to i s řidičem, ale já potřebuji jinam. Enter E. Tak, tak se mi to líbí. A on to hází hodiny bez ručky. Ježíši Maria, nějak to nemám v ruce ještě. Co to? Tam něco bliká. Můžu to vzít i s autem? A jo, je to vymakaný. To je mu lesem. Jau. Au. Sakra, nějaký neprostupný les. Žiž, asi jsem to měl v oběd. Au. Čekat. Stůj! Ne. Les. Tenhle strom se mi líbil. Jak se z toho leze dolů? Jump. Drop. Levej kontrol. Mhm. Já se jdu podívat na strom. Chci vejš? Víš, mi to nedovolí. Lezu, jedu. Ježišimarja, já si na to nezvyknu, na tu ručku. Ale co kdybys mi tohle půjčil, dej to sem. Taky vyzkoušíme. Já můžu zajízdit střílet. Cože? Co to je? Neřvi, prosím tě, teď jenom jedu. Za kolik tady mají benzín? O 69, sakra, ty jsou drahý. Jo. Čekajte, já jsem to chtěl odprásknout, ale ono už to asi bylo odprásklý, jak jsem tam minule okolo toho jel. No. Co je? Co to tady je?
tady děláte, ale já to vyřeším. Jsi zlej, ale nejdeš po mně. Ten byl hodnej a vy jste ho zabili. To jste neměli. Ty jsi hodnej. Ale tohle je zlý. No, jsou ty červený parchanti. Ale odprásknout. No, radši. Radši ne. Zatím tomu nerozumím, tak radši budu dělat jakože nic. Teď si vemu. Uklidím jim to, aby tady... Co je? Vždyť si vám to chtěl jen tady uklidit, abyste tady neměli bordel. No jo, to mám za tu dobrotu. Budou po mně? A vás rovnou vyřeším. No, že bych musel umět udržet nás v cestě. Co tady tam zkoušíš? Dobře, tak to zkoušej, ale ne, to je po mně, to je po mně. A tady jsou sudy, který hořejí a k něm běžím, jasně, no. Jsem si chtěl vzít jenom auto. Prázdný auto, který ničí nebylo. To jsem tady. Zase jsem dali ten sud. Bum. A ještě mi nedají auto ani. To je život. Můžu ho kontaktovat. Ještě vidět jak. Když podržím Ečko dlouho. Time to meet the criminal factions and make some new best friends. Tak nic. No, nevadí. Tohle je hezký auto, to chci. Jo, se střílej, ne, mě to vůbec nezajímá. Teď jsem si to pamatoval. Jenom jsem tak trošku ťuknul do toho mezerníku, tak. Dělejte si tady, co chcete, já si jedu tak hezky za tou žlutou značkou. Ne, na mezerník šát nebudu vůbec. Takže bych to vzal tudy, zase vymýšlím blbosti. Ježiši. Ne, do vody ne. Au, to jsem přesně čekal. Proč nemůžu jet normálně po silnici a musím tady vymýšlet takovýhle blbosti? Tak. Stunt, jump, levej out. Musím zkoušet, co dělá levej out. Aha. No ještě jak se dostanu na tu mapu vůbec. Nic mě nezajímá, jedu za tou značku. Nebo tam nikdy nedojedu. Co to je? No to je ta tříkolka. No, tak to se nedivím. Pěkný záhonek. Tady trochu zryju. Škoda, že to nejde pokácet, ale já to přejíždím a ono si to kleká. Ale pak za mnou se to zase postaví. Škoda. Já bych tady celý den jenom přejížděl trávu. Tak, jsem tady konečně. Když se sem zakral leze. Tady? Ne, tady. Co to je? Jaký zvonek? Telefon. Nějaký Aziati. Tak to jo.
šum je hrozný teda. Vypadá jako Aziat. Já se s ním klidně dohodnu, ani s tím nesouhlasím. Co kdybych ho odprásk hned? Či elektrárna. No, konečně se mi dají ovládání. Nechci s váma dělat. Já to vyřeším sám. Mám náboje, aha. To nebyl dobrý nápad. Jsem jenom zkoušel, jestli mám náboje, no, tak se stane. Aha, vy jste tamhle. Potřeba si přehodit míření na druhou stranu. Nevím, jestli to jde. Ale zatím to řešit nebudu. Radši budu tady grefovat hlavy. Oni mi ho zabijou. Co tady zkoušíš, prosím tě, tak to přijdu. Tak. To tady měla brokovnice, no. Chci to. Když mám dvě stejný, jak si můžu vzít jednu jinou, ne? Ještě upilovaná. No jo. Dala to zajímavý zvuk. A teď bych se mohl podívat někam nahoru. Nemoh. A hele. Já to odbouchnu. No, nebouchlo to druhý. Takže dvakrát musím zmáčknout, abych hodil tady tu výbušninu. Šmarja, tamhle jsou další. I stromy to kácí, no. Dobrý. Já už nemám ale co? No, nemám. To odprásknu ručně. Žádný crcání s tím. No, no, tak jsem se trochu unesl. No.
Už jdu zpátky, už jdu zpátky. Ne, ježišmarja. Člověka odlákají nádrže, znám s tím, s palivem a už ho to vykopne.